Ježíšku, kupiče, Ježíšku, blbečku, běž mi vrátit prachy, zmrdečku, na křížku, okamžitě mi vrať důchod. No to bylo docela dobrý. Já nemůžu zase spadnout, já nechci znova na rychlou, ty vole. A kurva. Julie, Julie, líbezná si, jak když nablije na tvůje. Julie, když patřil jsem tvou tvář, tak musel jsem samým štěstím jít v Yellow Jacku srát. Julie, Julie, slez dolů, nedělej Dášu, Julie, pojď dolů. Fotrovi nic neříkej, 12 už ti bylo, takových žen jako ty, milion mi bylo zaslíbeno, pojď dolů ty švině, hodím tě na koně a podvezu si tě a dám ti za uši, o Julie. To říkáte, dobrý? Paráda. Recitovat poezii, to je moje spět. Ti pánové uvnitř řekli, že ta voda je zadarmo. Ale ty pánové jsou lháři. Jak oni by to mohli vědět? No já nevím, jako alespoň na rozdíl od té... Tady máš kolci. Vodu, $5, ty, debílku. Tf? Jaký tf? Co? Já i zvláště chytnu tak tě na bomby, si až moc dovoluješ na tvůj věk, vole. Hovno hleda. Teď vyleze z loku a už se nechci jej vrátit. Tam nekopeš do toho kola, hovanko. Hovano! Hovano! Pomoc, zabil mě! Zabil mě! Bere mi kolo! Napadení! Napadení! Mám něco se zádama! Napadení! Mám to zavlat. Ale může se ti stát, že kurva narazíš na nějaké blbce, kteří tady se potulí 24/7 a nemusí to pro tebe dopadnout jako úplně nejlépe. Takže... jakoby... když můžeš, tak tu nebuď, chápeš? Víš, co si myslím? Poslouchám. Že máš moje kolo, ty sráči! Že ty... ty vole! Nazdar! To je hřeba. Na tomto srazu můžeme pozorovat i velmi, velmi netradiční vehikly. Tento mladý pán za mnou se právě rozhodl tančit na vrcholu traktoru, protože oslavuje velmi úspěšnou sezónu. Bramborová sklizeň se velmi zadařila a chystají se z těchto brambor natáčet, chystají se z toho pálit nějaké levné pálinky. Doporučujeme neokolkované pití nepít a rozhodně ho nekupovat v místních samovstuhách, protože nikdy nevíte, odkud pochází. Pro Weasel News se vám opět hlásí Jeffrey Cox. Zpátky k tobě do studia, Gabi. Cože jste mě nakopnul, to si nevybavuju. Když jste od sebe dál, jo, prosím. Oba. Já jenom říkám, že jsi nějak zakopnul, možná. Pozor. To bylo NPCčko asi. Víte strážníku a tomu se říká karma. Pomozte mi, prosím. Zelená. Zdar Artix, OGS, zdar OGS, what's up? Zdar, dáš palec, zdar Artix. Kurva! To vážně moc. Zvedni ruce! Kokot, ty kokot, ty... Okamžitě se na zem! Lehni se na zem!
Na zem. Hned. Beru. Zády. Zlá chvílka, čo? Toto mi aspoň tak neprejde, čo, páni? Sama dáma neprojde, ano. Jste bystrej. Jdu pokračovat. Místnost čistá. Okej. Okay. Jsem zlakol. Láske? To jsem normál. Co budeme ignorovat, tento vtáka? Zákonom chránený, orol skalný. Rozpětě krídel 1,80 metra, přibližně 14 hodila. Nepřejela. Takže to nebyla vaše. Ten pták na mé odletu. Páni policajti, klímu prosím vás, alebo nejaký vetrák, však zhorím. Ano. Ja tu umrem! Můžete tady klidně. Dobře, můžete tady klidně do první. No kolega, z toho otevřete prosím. Ako by to riešil Ray, treba na nich... Never to the ever say no one party at the hoogie and the boogie diggy. Přece ti jebe? Koho jdeš kopat? Do piče. Pán. Telefonní číslo? Najskôr vaše, poprosím. Koľko žaru stalo? Čo ti to jebe? Dobrý, ruce nahoru, šup, všichni ruce nahoru. Vedel, že gangstri sa akože... Počkaj, niekto mi volá. Prosím. Čavec. Dovolá. No, haló? Mám neprijatý od teba. Do mňa? Zas. Asi umiel. Aha. Nejaký kokot mi volal. Aký kokot je tiež. Dobre. Tak tohle je smrť. Idem do piče, hoďte. Dobre, choď radšej. To je majzlu, kokot. Čiže nejdem do toho regálu už nikdy, to vám hovorím. Čiže čo si ty blázen? O tom kdež mi prosím, čo do piče, kolena pod kolom, počúvaj, mám rozjebaný lakeť. Si idiot, ten dneska som ho kúpil. Počúvaj sa, povedal som zakopolo niečo. Je úplne v piči, chápeš? Pani! To čo tu vyvádzate? Žena za volantom! To čo má byť? Na červenú! Tak to som ešte nevidel. Haló? Koľko tu máš ten pomaranč, dal som ti dobačku. Nejako ti to vypadáva, ešte raz skús. Čo mávaš, kokot? Čo si zaklínač? Ja utieram si auto. Čo je aha. Som si nevšimol vôbec vreckou, keď máš v ruke alebo niečo. Á, už vidím. Ja mám zapadnutý jazyk. Koľko to si kúpil nové? Čo si blázen, ty kokos? 175! Kokos. Čo je do piče? Videli ste to? Diabol opustí toto telo. Chvíle sverom se svevrace. Ani v podobě žádného dalších pálivých mlsek. Odpust toto tělo. Diabel, opušť to ťavo, vyjď z niego, odejď stond, nechceme ti tu daj, nechceme ti tu daj, nemáš žádnou šanci. Nemáš šanci. Pán Bůh je na naší straně. Dneska bez šance. Asi nás potrebovali. Bože, ta riť. Každá pomoc je mi dobrá. Spravím se. Tak pozerám. Co robí? Miluj! Miluj, hoď to tam do toho! Je mi to pytle! Ale co to vykrádáš, vole? Ty pošťáku skurvej, co to vykrádáš, vole? To chcem my, kurva. Co tady tak... Chce nahoru! Chce můžeme... nahoru! Ježišmarja, chce můžeme podělit, hoši! Jo, tak se rozdělíme. Dobrý, rozdělíme se. Tak,
Tak dělej! Každý 25%. Ne, počkej, my jsme tři. Udělejte to někdo, tak někdo, aby to vycházelo. Ale no tak dělej, to, to se nebojí, že jsme tři. Jsou tady pílička, my musíme jet, sorry, čus. Co se dostanu, až mi bude 32. What the fuck? What the fuck? Co jsem komu udělal? Co jsem komu udělal? Pane dozorce, mě chcou zmlátit. Pane dozorce, uděláte si něco, pane. Au! This is America, I guess. No, neměl si začínat, vole. Jo, no jo. Tak jdem sbírat kluci. Vystup, Pablo, vystup. Varuju tě, vystup, dělej. RP je mokrej sen pro policajty. To si ze mě děláš prdel ze mě. To teda co, já jsem úplně... Nestříjí za chlapy, pak je nestříjí za ruce. Co děláš, ty kriple? Zahoď! Kurva! Zdej! Zdej, kurva! Tady jsme skončili, Zložíš mi dva litry, kretáre! Šlapně na to, Pablo, dělej! Mám pomůže, já tady stopnu dopravo, kvůli vám je to jedno, ale opatrno. Já se bojím trochu, ale... Hraješ? Jo, nechoďte tam. Ty vole, dobře. Chlape. Ty vole, chlape, restujte tady, ty vole. Dobrý. Ježíšku, blbečku, běž mi vrátit prachy. Zmrdečku, na křížku, okamžitě mi vrať důchod.